Společnost ČEZ má zájem o koupi 50% polských elektráren Pontnów a Damów Konin. Zájemců je celkem 5, jeden ze Slovenska. Píše to polský deník Gazeta Wyborcza. Česká ekonomika začne růst bez jakéhokoliv boje státu s krizí. Na Žofínském fóru to uvedl prezident Václav Klaus. Dodal také, že za největší problém tuzemských financí považuje dluhovou past a přílišnou regulaci. České dráhy letos vypíší tendry na dodávky nových nebo zmodernizovaných vlaků za rekordních 16 miliard korun. Jen letos uvedou do provozu vlaky za celkem 4,5 miliardy. Slovenská veřejnost má k dispozici seznam členů slovenské informační služby, včetně jejich hodností a telefonních čísel. Anonym zaslal materiál do deníku Nový čas a ten ho zveřejnil. Tajná služba únik informací nepotvrdila a záležitost nyní vyšetřuje. A teď už je tu přehled dnešního dění na zámořských akciových trzích. Americké trhy začaly v kladných číslech, tam vyčkávali na doprovodný komentář k zasedání Fedu, který sice nepřekvapil, ale trhy ho přijali de facto pozitivně a indexy tak nakonec počáteční zisky ještě rozšířily. S&P 500 téměř 1160 bodů, dnes tedy zisk 3/4%. I když ten prvotní impuls dal americkým trhům Evropa, kde agentura Standard & Poor's potvrdila Řecku rating 3B+, to motivovalo investory k nákupu bankovních titulů, v USA zase se finančníkům líbí právě zmíněný doprovodný komentář potvrzující dlouhodobější politiku nízkých sazeb. Dnes tedy bankovní sektor jasně zamířil ve Spojených státech amerických směrem vzhůru, zisky i kolem 1,5%. No a dařilo se také více odvětvovým firmám, například General Electric, a ta oznámila, že očekává větší zisk a vyšší dividendu v roce 2011, zisky přes 4,5%. Teď už ale zdravím Ivonu Hrušovou, dobrý večer. Dobrý večer. Tak komentář Fedu vyhodnotili investoři pozitivně, vy ho asi jinak nevidíte. Tak já ho vidím především tak, že jsme se nedozvěděli absolutně nic nového. Americká centrální banka na jednu stranu zmínila zpevnění na pracovním trhu, což nahrálo domněnkám, že období nízkých úrokových sazeb by mohlo skončit. No ale na druhou stranu v zápětí dodala, že je nutná opatrnost okolo nemovitostního trhu a že oživení bude velmi pozvolné. Takže nakonec převážil názor, že rekordní nízké úrokové sazby tady ještě chvilku zůstanou. No a investoři se zaradovali. Tak jakoby si členové Fedu kryli záda, ale General Electric dnes přidala, jak jsem říkal, 4,5%, očekává totiž růst zisku a zvýší dividendu. Jaký je váš názor na tento titul? Tak vidíme, že tato společnost v minulém roce oznámila snížení dividendy, to dopomohlo její finanční části k několika miliardám dolarů, které ji uchránily v době velmi nepříznivé situace na bankovních trzích. A zvýšení dividendy oznamuje až nyní, když je situace o hodně lepší a v podstatě je jisté, že společnosti se bude v tomto roce dařit dobře. Takže vidíme, že se jedná o opatrnou společnost, no a tím pádem se po jejich akcích budou poohlížet také opatrní investoři. A prozatím díky, my se teď v rychlosti podíváme na nejobchodovanější tituly, nejprve na New York Stock Exchange a první pětka, mimo jiné zde je i Boston Scientific, tak ten korigoval svůj včerejší 15% propad, včera oznámil zastavení prodeje svých srdečních defibrilátorů kvůli konstrukčním chybám, no a pohled na technologický Nasdaq a pětka nejobchodovanějších titulů. Lexicon Pharmaceuticals oznámila nabídkovou cenu nového úpisu akcí na úrovni 1,15 dolaru, no a to je tedy pod současnou tržní cenou, i tady vidíme ztráty, nebo v tomto případě vidíme ztráty 10,5%. Na telefonu je stále Ivona Hrušová. Tak nejvíce se dnes dařilo finančnímu sektoru, jak jsme i viděli, ten spolu s těžaři v posledních měsících táhl indexy. Kupovala byste americké banky i za současné ceny? Pokud se mě ptáte, jestli bych kupovala americké banky, tak se mě musíte zeptat také na investiční horizont. Co se týče krátkodobých investorů, tak ty díky velké volatilitě finančního sektoru mohou vydělávat na velkých výkyvech ceny. Co se týče investorů s horizontem kolem několika měsíců, tak tam bych byla už o mnoho opatrnější, protože v druhé polovině tohoto roku očekáváme ochlazení celkově na finančních trzích. No a investoři s horizontem několika let, tak ti si mohou s
vsadit téměř na jistotu, že v řádu mnoha let akciové trhy porostou, včetně volna. Tak no a podívejme se na ten výhled v několika příštích dnech. Dočkáme se do pátku ještě nějakých zajímavých makrodat, jinými slovy, na co by se měli investoři soustředit teď? Tak ve zbytku týdne bude velmi důležitý čtvrtek, tam nás čeká mnoho dat a bude to v Americe především inflace, nezaměstnanost a taky průmyslová výroba, která by jako jedna z mála čísel ke konci tohoto týdne měla dopadnout dobře. Říká Ivona Hrušová, analytička Next Finance. Díky za komentář. Ministr financí Eduard Janota pro příští rok nepředloží schodek veřejných financí, který bude vyšší než 4,8 % HDP. Tedy alespoň v případě, že rozpočet na rok 2011 bude sestavovat on a ne až příští ministr financí. Janota to uvedl na jednání ministrů financí zemí Evropské unie v Bruselu. Pro příští rok by škrtal výdaje rovnoměrně s navyšováním příjmů. A větší zásahy by ale radši udělal právě v oblasti výdajů. Rozpočet pro příští rok by mohl Janota sestavovat v případě, že se protáhnou povolební jednání koncem května. Obvykle se totiž státní rozpočet pro následující rok začíná připravovat už v červnu. Česká ekonomika začne růst bez výslovného boje státu s krizí. Na Žofínském fóru to uvedl prezident Václav Klaus. Za největší problém tuzemských financí považuje Klaus dluhovou past a vyšší regulace státu podle něj ničemu nepomůže. Dále dodal, že globální ekonomika potřebuje ke svému oživení co nejvíce svobody, a ne naopak. V souvislosti s květnovými volbami si prezident neodpustil poznámku, že žádná z relevantních politických stran se nepřipravuje na ozdravení veřejných financí. Podle prezidenta je třeba také provést důchodovou reformu a reformu financí ve zdravotnictví. Ekonomika začne růst i bez jakéhokoliv výslovného boje státu s krizí, která už stejně odeznívá. Tedy, jestli potřebujeme něco, pak je to vymanění se z dluhové pasti, nikoliv z krize. Dnešní přeregulovaná ekonomika, a zejména její bankovní a finanční systém, potřebují všechno, jen ne další regulace. Českou republiku osud Řecka pravděpodobně nečeká. Mezi ostatními státy v regionu i v porovnání se západními zeměmi není situace Česka nijak kritická. Shodli se na tom řečníci na Mezinárodním ekonomickém fóru Zlatá koruna. I přes optimistické výhledy je ale nutné začít co nejdříve snižovat schodek státního rozpočtu, jinak Česku hrozí snížení ratingu a s ním spojený pokles zahraničních investic. Například podle ekonoma Jana Švejnara musí příští vláda utrácet s rozmyslem, ale zároveň případné škrty v rozpočtu neukvapit. Během příštích 2 až 3 let bychom měli ten schodek rozpočtu snížit zpátky na 3%, s tím, že v dlouhodobém výhledu, až nastartujeme opět rychlé tempo ekonomického růstu, tak bychom potom měli mít přebytky, abychom snížili dluh, který jsme nakumulovali během té ekonomické krize. 4 z 5 lidí v Česku pocítili dopady krize a 2/3 Čechů budou letos více šetřit. Takové jsou alespoň závěry průzkumu společnosti Ipsos Tambor. Lidé mají letos odkládat nákup nemovitostí, aut nebo značkových produktů. Z průzkumu také vyplývá, že většina lidí začíná vnímat zadlužování země jako budoucí ohrožení jejich životní úrovně. Objem zahraničního kapitálu v českých firmách za poslední 3 roky vzrostl o 200 miliard korun. Vyplývá to z údajů České kapitálové informační agentury. Největšími zahraničními vlastníky firem u nás jsou Nizozemci, Němci a Rakušané. Vlastníci se sídlem v Nizozemsku drží více než čtvrtinu. Němci ovládají 12% a Rakušané 1/10 registrovaného kapitálu českých firem. Většinu podílu na registrovaném kapitálu stále ovládají tuzemské subjekty. Zahraniční vlastníci ale rostou v posledních letech rychleji. Londýnské letiště Heathrow zůstává nejdražší průmyslovou lokalitou světa. Roční nájemné se tam navzdory krizi drží nad 200 eury za metr čtvereční. Vyplývá to ze studie Industrial Space Across the World, která monitoruje ceny za pronájem průmyslových lokalit ve 49 zemích světa. V žebříčku nejdražších průmyslových ploch si i přes pokles ceny polepšilo Brno. Umístilo se na 25. místě a udrželo se tak před Prahou. Středoevropské lokality si ale obecně vedou relativně dobře. Náš region má totiž podle odborníků větší potenciál růstu spotřeby a tím i větší šanci vypořádat se s důsledky krize.
Jakube, mě na tom zaujalo, že Brno je dražší než naše hlavní město Praha. Babička mi vždycky říká, v Praze tam se žije blaze, ale ona tím asi myslela ještě dobu před vypuknutím krize. V jejím případě si myslím, že ještě myslela 20. léta minulého století. Moje babička říkala, v Praze je draze. No, vida. To by chtělo, aby jsme ty dvě babičky dali dohromady. Oni by si to vyříkali, ne? Myslíš, že by to nevyšlo? Už to není možné. Aha, tak v mém případě ještě ano. Ale to asi nechme být. Teď se pojďme podívat na tedy vývoj nejdražších průmyslových lokalit světa, kde je můžeme nalézt. V prvním případě, jak už o tom ty mluvila, Londýn Heathrow, a vidíme, že náklady na pronájem za jeden rok na metr čtvereční 200 eur. Takže ty ostatní příčky, tedy to druhá příčka, třetí příčka, Tokio, Hongkong, to už je v podstatě pakatel těch 150 eur za metr čtvereční. No a v moravské metropoli se dnes běžně platí 4 eura za metr čtvereční měsíčně. V Praze je to o 50 centů méně. Vidíme, že Brno je na 25. místě. Nevím, proč tu Praha není, ale podle toho, co jsem říkal, čekal bych, že bude asi tady těsně za Brnem. No a abych ti vysvětlil ty důvody, proč tomu tak je, tak Brno má oproti Praze omezenou nabídku průmyslových ploch a poměrně nízkou konkurenci. A doplním, že v loňském roce klesaly ceny nájmu po celém světě, v tom si střední Evropa může podat ruku s Evropou západní, v obou dvou případech pokles o 3%. A co je zajímavé, významný propad cen nájemného nastal v postsovětských zemích, například v pobaltských republikách o více než 30%, na Ukrajině pak o 22%. No a určitě si všimla, že většina z těch lokalit v první polovině žebříčku je spojena s leteckou přepravou. A jak by právě ona mohla s pořadím zahýbat v roce 2011? Samozřejmě takové ty stálice typu Londýna Heathrow, ty se budou držet stále, minimálně v příštích 3-5 letech se nezmění vůbec nic. A v rámci střední Evropy očekává se zvyšující se počet přepravy jak cestujících, tak nákladní dopravy, což může pomoci střední Evropě posunout se v tom žebříčku výše. A věřím, že se tomu tak stane. Takže třeba za rok předběhne Praha Brno. Morava se jen tak nevzdá. Španělská telefonika O2 a společnosti podnikatele Pavla Tykače se opět sešly u soudu. Tykačovi právníci podle serveru motejlek.com po telefonice požadují už přes 1 miliardu 200 milionů korun. Firmy Venture Management a Lexberg Enterprises jsou přesvědčené, že jim španělská společnost vyplatila po privatizaci státního podílu v někdejším českém telekomu příliš nízkou částku. 4 roky trvající Tykačův soudní spor se točí kolem hodnoty jedné akcie tehdejšího Telekomu. Tykačovi právníci se opírají především o posudek syna současného předsedy vlády Jakuba Fischera. České dráhy letos objednají nové vlaky za 16 miliard korun. Rekordní tender železničního dopravce se netýká jen nákupu nových, ale také modernizace stávajících vlakových souprav. Peníze budou České dráhy platit postupně do roku 2014. Získávat je budou z bankovních úvěrů, emisí dluhopisů, evropských fondů a také pomocí leasingu. Už v letošním roce se cestující dočkají 11 nových pantografů City Elephant, téměř 80 opravených rychlíkových vagónů a necelé 50 motoráků Regionova. Jezdit budou ve všech krajích. Historicky nejprudší meziroční pokles zopakovaly v únoru ceny zboží a služeb na Slovensku. Už druhý měsíc v řadě se snížily o 0,2%. V meziměsíčním srovnání zůstala inflace beze změny poté, co se ceny v lednu zvýšily o 0,1%. Meziročně na Slovensku nejvíce rostly ceny alkoholu a tabáku, a to o 7%. Největší pokles naopak statistici zaznamenali u cen nábytku a dalšího vybavení pro domácnosti. Ty se snížily o více než 4%. No a jak se dnes obchodovalo na pražské burze, to už ví Jakub. Ano, a na pražské burze se dnes obchodovalo dobře, alespoň z pohledu toho, jak dnes index PX zakončil, tedy nad 1200 body, připsal si 1,25%. Celkový zobchodovaný objem byl ale už podprůměrný, jen těsně přesáhl 1,25 miliardy korun. Největší ztrátu se připsaly akcie Philip Morris. Zřejmě ještě působilo včerejší snížené doporučení od Erste Bank a také prozaická skutečnost, že se hodnota akcí dostala pod 10 000 bodů. Dnes si tady Philip Morris v Praze odepsal 2%. No a rostly naopak všechny velké tituly, nejvíce pak Komerční banka, která přidala 2,5%. A právě pražské finanční tituly. Vyplatí se je stále kupovat?
Na trhu i nadále pokračuje nákupní zájem na finančních titulech, to jak z řad zahraničních investorů, především na Komerční bance, ale i retailu na Erste bance. Je vidět, že z pohledu analytiků se i nadále vyplatí kupovat finanční tituly i na současných úrovních. A i další evropské trhy byly jasně v kladných číslech. V závěru tedy přidávali na zprávě, že agentura Standard & Poor's potvrdila řecku rating 3B+. V čele tak byly hlavně bankovní tituly a zisky přes i 2%, 2,5% plusu. Barclays, Royal Bank of Scotland pro změnu představila plán na odkoupení části svého dluhu v hodnotě 15 miliard dolarů a i ona samozřejmě dnes rostla. Royal Dutch Shell očekává 50% nárůst cash flow do roku 2012. Také se chystá zvýšit dolarovou dividendu a do třetice. K tomu potvrdil úvahy o akvizici společnosti Arrow Energy. To vše dnes tedy tento titul jasně směřovalo směrem vzhůru, připsal si nakonec 1,75%. No a indexy střední Evropy ty zavřely v kladných hodnotách, nejvíce pak posiloval